Vendula Waldmannová zvítězila v prvním kole kvalifikace turnaje dvouhry v Přerově po setech 3-6 a 2x6-3. Vendulo, ten zápas byl nesmírně dlouhý, trval 2,5 hodiny. Jak se teď po něm cítíte, když jste to dokázala otočit z 0-1 na sety na konečných 2-1? Tak, nebylo to moc jednoduché a teďka jsem v pohodě, ale myslím si, že zítra budu víc unavenější než teď, takže se budu muset dát dohromady a uvidíme zítra. Co to bude chtít? Bude to chtít jít třeba dřív spát, abyste lépe zregenerovala? No, tak určitě, ale spíš protáhnout na nějaké fyzio nebo nějakou studenou vodu, něco vymyslíme. Ten první set jste nicméně prohrála, minimálně z hlediska výsledku to z vaší strany nebylo povedené. Co tam bylo z vaší strany špatně, nebo co jste tam měla zahrát lépe? No, tak já jsem moc tlačila. Já stavno to stačilo vlastně držet v kurtu, ona se vykazila sama potom. Takže jsem hledala vlastně cestu, která je výherní a pak jsem ji nakonec našla. Co jste si řekla o přestávce? Řekla jste si třeba, že je potřeba pokračovat v té iniciativě, dál tvořit a prostě zahánět soupeřku tak, aby ty údery pak už nemohla vybírat? No, já jsem si spíš řekla, že nemám co ztratit a že si to užiju. Tam byl hodně důležitý break na 5-3 v tom druhém setu, nicméně vy jste tam ještě v úvodu té sady dvakrát ztratila podání, ale dvakrát jste to potom soupeřce dokázala oplatit, tak jak tohle zvedne sebevědomí? No, tak ty servisy moc dají nám nepomáhaly obou, takže jsme se tak spíš breakovali, než vlastně jsme si drželi servisy, takže to bylo, nechci říkat o štěstí, ale prostě ten, kdo prostě si vyhrál servis, tak si myslím, že vyhrál set. Ten zápas a celý jeho průběh, měl jsem pocit, provázely takové dlouhé balony, kopcovité trajektorie, které dopadaly až někam na pomezí základní čáry a přišlo mi, že jste je zvládala lépe. No, to jsem si právě řekla, že to si udržet co nejvíc v kurtu, což jsem se o takhle snažila, že jsem hrála vlastně, nechci říkat kopce, ale roztočené míčky a ona se z toho vykazila a to si myslím, že byla ta cesta. Ve druhém a pak i ve třetím setu cítila jste, že to opravdu máte ve svých rukou, konec konců už jste to sama naznačila, že to je prostě jenom o vás, abyste nedělala zbytečné chyby. Já jsem si vlastně, jak vyhrajete set, tak pak se vám zvedne sebevědomí a já myslím, že já se neměla co ztratit, ona je vlastně tady nasazená, takže já jsem šla s tím hrát, že prostě i kdybych prohrála, i by ne, tak to byl skvělý zápas. Jste tady domácí hráčka tenisového klubu Precheza Přerov, tak je nějaká výhoda, že ty kurty dobře znáte, že na nich trénujete, máte s nimi hodně bohatou zkušenost? Tak určitě to je výhoda, ale myslím si, že Antuka jako Antuka, takže nevím. Jaký máte cíl do tohoto turné, protože vy tu kariéru máte celou před sebou, takže pokusit se prostě vyhrát co nejvíc zápasů? Tak já už jsem si vlastně splnila svůj cíl, to bylo vyhrát konečně nějaký bod vlastně na ženském turnaji, takže teď už si to budu užít jenom.